tuto chvíli jsem zastupitelem na magistrátu města Ústí nad Labem. Troufnu si říct, že s Michalem tvoříme vynikající tým. Daří se nám opravdu věci měnit a je znát, že když člověk chce, tak to jde. Sice po malých krůčkách, ale lze to. Máme za sebou opravdu spoustu věcí, které se nám podařilo na městě prosadit. Já jsem taky vděčný za to, že Trikolora spojila síly s SPD, i když na vlastně té komunální úrovni se ty politické strany stírají. Tam jde opravdu jako o to, aby se potkali prostě lidi, kteří za to město chtějí nějakým způsobem pracovat, chtějí do toho dát svou energii, svůj čas, mnohdy své peníze a jedině tak se vlastně ty věci můžou vypadat vpředu. Jinak je mi 4. Je znát, že nerad na svém věku mluví. Jsem rodilý Ústečák, žiju tady na severní terase, mám 3 nezletilé děti. A do politiky vlastně jsem vstoupil cca před 5 lety. Dneska je to skoro rok a půl, kdy jsem teda aktivně se zapojil v podobě zastupitele, který vykonávám tady na magistrátě. Takže tolik představení, já si to tady nějak takhle trošičku natáhnu. My jsme teda domluveni, že budu teď dávat otázky, které lidi nám poslali, ale ještě bych teda přemyslel, že tato zkouška nebo tenhle ten náš dnešní večer je docela jako takový završení naší snahy, že jsme chtěli jako skupina Regionka mít nějaký vliv na dění ve městě a myslím si, že jinak než spolupráce s radními a se zastupiteli to nepůjde. Jo, aspoň teda oficiálně ne. Takže jsem za to moc rád, že to dneska tady probíhá a já teda jsem si probíral ty dotazy. A jestli bych teda mohl rovnou přeskočit na dotaz 24, protože to je to, co asi nejvíc lidi zajímá. My to máme naučený, ale od začátku. Mně je to jasný, proto to tady takhle dopředu říkám, abyste přeletili na jinou slovu. Jo, protože tady vlastně ten dotaz zní, jo. Dne 13.11. letošního roku proběhla na sídlišti v Mojžíři preventivně bezpečnostní akce, kterou pan Michal Mor jako radní pro vyloučené lokality připravil ve spolupráci se zástupci hygienické stanice. Asi nejenom, že to tady asi není vyjmenovaný. A dále proběhly kontroly s ČEZem, sociálního stavebního odboru, magistrátu, zástupci obvodu Neštěmice a městské policie. Jaký je výsledek této akce a jak dopadlo šetření orgánů? Já vám hned předám slovo, jenom chci předeslat, že naše skvělá neštěmická starostka, když tam byla moje manželka na takový zkusce a ptala se na výsledek akce, tak prý bylo všechno v pořádku. Tak uvidíme, co na to město. Proč se dávám slovo? Tak ještě jednou dobrý den. Takže ta kontrola probíhala za účasti hygieny, kdy hygiena zjistila u těch občanů dotazování, že opravdu ty brouci různorodí tam jsou, takže jim tam nechala lepivý pásky, nechala jim tam nějaký ty prostředky na to, s tím, že si je vyzvedne a nechá to tam znova deratizovat. Co se týká hasičů, paní od hasičů velice rázná vstoupila a první, co bylo, tak tam chyběly hadice. O datumech nějakých revizí se asi můžeme nechat zdát, ale to mi musí dodat dodatečně až udají tu zprávu, ale musím říct, že jsem byl přitom na toho, když tam chyběly hadice. Co se týká stavebního odboru, tak ten tam našel nějaké drobnosti, ale vyzval všechny ty majitele těch SPček s tím, že musí dodat všechny revize, to znamená na elektriku, na výtahy, na hromoslo, prostě všechny. Jsem bytostně přesvědčen, že ve valné většině to asi nebude úplně tak, jak to má být, ale musím vyčkat na to, až to přijde. A pokud to nebude tak, jak to má být, tak jsem požádal všechny, ať hasiče, stavební, všechny, aby použili možnost sankcionovat v co nejvyšší možné míře. Pak tam byli sociální pracovníci, ty chytili několik záškoláků, nahlásili to na školy. Městská policie zkontrolovala auta, takže zjistila, že tam, a teď, abych nekecal, 14 nebo 15 novinou technickou a 5-6 pojištění, prostě byli tam a hojně počtu. Takže v tuhle chvíli jsem opravdu požádal všechny ty, kteří můžou sankcionovat, v
případě, že to nebylo tak, jak je to podle norem, tak aby toho využili. Musím říct, že ty akce budou se opakovat, už jsem varoval ty SVčka, že se budou opakovat, a budou se opakovat znovu a znovu. Protože my, jako politici tady komunální, díky státu, máme úplně svázané ruce. Nemůžeme jim šáhnout na doplatky, na bydlení, nemůžeme nic. Dřív bylo to, že tady vlastně se ustihala bezdoplatková zóna a mohlo se využít těch praktik. Ty byly zrušený ústavním soudem, v tuto chvíli nemáme skoro žádnou možnost. Takže jsme zjistili, že jediná možnost, kterou můžeme použít, tak je obrátit se na ty majitele bytů, protože ty jsou ty, kteří pronajímají ty byty ten lidem, kteří tady dělají zlé. Takže na ty se budeme soustředit, budeme se na ně pečlivě soustředit, budeme se snažit tam co největší míře, pokud bude pochybení, to sankcionovat, aby pochopili, že v těch bytech mají mít lidi slušní, že ten majetek mají mít v pořádku a pokud se tak nebudou chovat, takže se ty kontroly a všechno okolo toho bude opakovat do nekonečna, protože takhle už to nejde. Už nevíme, co s tím dál, je to jediné řešení, na které jsem přišel a s kolegama jsme konstatovali, že je to jediný možný. Protože stát nám nepomáhá, ten na nás kašle, mám pocit, že jim to spíš vyhovuje, protože když si to vezmu, tak oni se zbavili těch problémových lidí z Prahy, z Brna, z ostatních států, protože tady šlo k tomu, že Ústí bylo bohatý za komunistů. Byly to slušné výplaty, byly tady obrovské podniky. Měli jsme obrovský počet bytů, protože se to tady stavilo, dá se říct, šíleným tempem. Komunisti padli, díky tomu se tady zvrhlo to, že tady privatizace prošla takovým způsobem, že buď ekologicky se to zničilo, anebo se to zničilo privatizaci. Doly nejsou, plynárna není, chemofarma není, armaturka, tak z tý zbyla jedna hala, vedle jatka nejsou, sklárna není, dřevona není, tam jak dělali látky, není. To prostě projedete a už to neexistuje. To nás to, jo, to z toho jsou malé firmy, my to máme teda taky jednu svoji, ale výroba je minimální oproti tomu, co bylo. Ty nás prostě po revoluci hodili přes palubu, nechali to tady splundrovat a v tu chvíli se stalo to, že ty lidi neměli práci, ty výplaty tady byly malý a najednou se stalo to, že v Praze byt stál 2 miliony a u nás 100 tisíc. Takže se stalo to, že oni tam potřebovali, ať už při privatizacích nebo po povodních. No a nastěhovali nám je sem, protože tady si koupili byt za 100 tisíc a nastěhovali to sem, pak se tam opravovali baráky a prodávali byty po milionech, ať bylo kdekoliv po republice. A tohle jsou ty následky. Jeden velký důvod ještě je, ta velká privatizace těch bytů, šílená, která proběhla, protože město vlastně se zbavilo skoro všech bytů. To bylo taky blázností. Protože něco si měli nechat, protože to ovlivňování v tuhle chvíli je úplně minimální. Jo. Takže teď hasíme průser z 90. když se privatizovali byty, hasíme průser za vládu za posledních 30 let, kdy na nás kašlali, hasíme průser za posledních 10 let, kdy, nebo 5 let, nebo jak dlouho, kdy nejsou schopní. SPD dalo 70 nebo přes 70 návrhů na změny legislativy pro to, aby se vyřešily tyhle problémy. Nebyl ani jeden projednaný. Nemají zájem prostě. To vláda nás kašle, nechá nám svázat ruce a dělejte si, co chcete. Takže proto nám nezbylo nic jiného, než se takhle obrátit na ty majitele bytů a snažit se jim touhle formou vysvětlit, že pokud tady budou ubytovávat problémoví lidi, takže budou mít problémy taky. Tadyhle to, co jsi říkal, přesně ten postup, jak se proti ním jde, tak nevím, jak dlouho, nebo jestli pamatuješ, není to tak dávno, ještě jsem dělal na cizinecký policii a dělali jsme pobytový kontroly na Střekově v té modré ubytovně a ta přesně tímhle způsobem skončila. Tam běhali takovýhle brouci, tak tam začali hasiči, hygiena, ospor, policie, ten by dělal jako cizina pobytový kontroly, protože občas jsou tam občani jiných národností, městská policie, tam byly tam všechny složky a dělalo se to opakovaně dokola. A úspěch se dostavil v tom, že ta ubytovna se zrušila. Jo? Ale oni se rozhodli, obdobou byl Varnsdorf a tam něco se podařilo roztrkat do nějakých obcí,
a nějaký asi jeden nebo dva ty baráky vyloučený v tom Varnsdorfu, tak se jim tam trošku povedlo tomu mýmu kolegovi, co to tam měl na starosti, tak si tam vytvořil svý takový Pepky Vyskoče mezi nima. A ty hlásili, jo, takže jakýs takový spořádek se tam nastolil, ale to je věčný boj. Jo, ale tamhle to je cesta. Já bych ještě k tomuto tématu vlastně, než celé tady to vypuklo, tady ta akce, která byla organizována Michalem, tak úplně ze začátku vlastně jsme, já jakož sedím v představenstvu dobrovolného podniku, tak vlastně úplně na začátku jsme stáli před problémem, kdy vlastně to v tom Možíři opravdu poplalo a řidiči vlastně městské hromadné dopravy nám do této lokality vlastně odmítali jezdit. Z důvodu napadání, z důvodu likvidace vlastně majetku města v podobě trolejbusů, které tam jezdili, takže jsme opravdu museli přistoupit k řešení, protože hrozilo, opravdu reálně hrozilo to, že oblast Možíř se ocitne bez jakékoliv vlastně dopravní obslužnosti. Takže ve spolupráci s Michalem jsme vlastně aktivovali dnešní asistenty přepravy. K dnešnímu dní máme 12 asistentů přepravy, dělají se další výběrová řízení. Lidi, kteří to chtějí dělat, kteří znají tu lokalitu, kteří se těch lidí nebojí. Myslím si, že paradoxně je tam poměrně velké zastoupení žen, a to i třeba drobných žen. Jsem z toho sám překvapený, ale opravdu tam prostě si dokážu si sjednat takový pořádek v těch vozech, takže opravdu tady to řešení vlastně v této lokalitě funguje. Město to samozřejmě stojí peníze. Každý tady ten člověk musí být zaplacen, do těch vozů se instalovaly vlastně kamerové systémy, jezdí tam vlastně zástupci městské policie a chci říct, že vlastně tady to tím, že jsme odstranili černé pasažery, opravdu jakoby tam ta to je přeprava. Beru zpět to slovo, i když tady jsme mezi neplatící pasažérů. Odstranili jsme neplatící pasažéry. Aby byl teda politicky korektní. A opravdu 100%. Tam prostě nenajdete člověka, který by neměl jízdenku. Zároveň vlastně jakoby samozřejmě stoupla s těmi bezpečnosti v vozech. A tady to nastolení vlastně tohoto systému bude pokračovat dál. Myslím si, že toho jsem přeskočil jeden dotaz, který se tam objevil, ale prostě dokud se ta situace nezmění Možíři, tak prostě ta linka bude takhle osazovaná a takhle v tomto systému bude pokračovat dál. Můžu se jenom zeptat, proč byla zrušená ta bezdoplatková zóna? To napadli nějaký ty příznivci neziskovek a ústavní soud jí zrušil. Jakože to je diskriminace, jo? Ano. Přestože to fungovalo. Ano. No, tak ono, že tam spousta takových vyhlášek byla pro, já nevím, jestli ústavním soudem, ale někdy, že to nebylo podle těch správných okolí. Já mám pocit, že Mladý Boleslavy tam zasměli, že se nesmí na veřejnosti, já nevím, požívat alkohol, protože tam měly zase problémy s těma zaměstnancema Škodovky, že jo, z jiných států a taky jim to smetli ze stolu, takže ono. Tam prostě jde o to, není to, neodpovídá to těm zákonům, to jsme to už, no. Taky mi to přijde jako jiný, no, ale tak já teda přejdu k prvnímu dotazu, co přišel, jestli teda můžu. Jinak ještě, teď mě tak napadlo k tomu autobusu. Jako já si myslím, že jako první počin třeba ta linka, ta okružní, že to je dobrý. Ale myslím si, že kdyby potom bylo dost těch asistentů přepravy, jestli by se to nevyplatilo vrátit zpátky v vozovkách, tak jak to bylo, ale ten by 100% kontrola, aby oni se jakoby vycvičili ty nepřizpůsobí, kde to nemusí být, že jenom ty, o kterých jsme před chvíli mluvili, takhle hezky barevně, to může být kdokoliv, takže si myslím, že potom časem by bylo dobré to vrátit do normálu, no ale to je jenom čistě můj názor, že záleží na tom, jak se to prostě osvědčí. No, setkalo se to opravdu jako s úspěšným fungováním, takže pokud budeme mít i nadále jako zájemce o tuto pracovní pozici, tak jelikož se
tenhle, nazvíme to, problém rozšířil i do dalších lokalit města Ústí nad Labem, tak se opravdu uvažuje o zavedení i do dalších linek, které zaznamenávají vlastně úplně stejné problémy, jako jsou v tom Hoříři. Vlastně, no zase to bude stát peníze, ale asi jinak to v tomhle městě prostě aspoň po nějakou dobu nebude.